Městský stadion v Tachově se stal v pátek 7. srpna dějištěm dalšího ročníku veteránského tachovského sedmiboje, který je zkráceně nazýván jako VETAS. Pro své přátele a příznivce sportu ho opět připravili Josef Rous a Karel Johana. V rámci VETASu se pravidelně zápolí už od roku 2014. Ta myšlenka byla prostá, bylo mi 35 let, stal jsem se veteránem a rozhodl jsem se, že to musím nějak oslavit, a tak jsme se spojili a vytvořili jsme sedmiboj. Oslava formou atletického klání není v případě Josefa Rouse nijak náhodná. Atletice se věnoval na vrcholové úrovni, v roce 1999 se stal dokonce mistrem republiky na 400 metrů překážek. Scénář VETASu je každý rok stejný. Jsou to disciplíny ženského sedmi boje, protože nemůžeme tady skákat o tyči, nemůžeme dělat disk, nemáme kléč, takže je to 100 metrů překážek, pak máme 200 metrů a 800 metrů, to jsou běhy, z vrhu je to koule, z hodu je to oštěp a skok daleký, skok vysoký. Letošní ročník se nesl ve znamení rekordní účasti. Do hlavní soutěže se zapojili bezmála 20 mužů. Ve vložených disciplínách se představila zhruba 15 žen a obdobný počet dětí. V hojném počtu dorazili také příznivci a fanoušci. Dneska je to hodně příjemný, protože je velký teplo, ale všichni si to tady, jak se říká, teď užívají. No, účast dobrá, výkony horší, bych řekl, no. Ale někteří se snaží, takže někteří se opravdu zlepšují. Já musím říct ale, že majorita už je výrazně dolů. Jedinou ženou mezi muži! Pravda, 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 pravda! Jakože by tady byl nějaký atlet, letos tady máme dva. Musím říct, že vytrvalce, jeden dokonce má běženo kolem 22 maraton, neuvěřitelný, ale ty výkony už jsou třeba 20 let starý. Takže já už bych ani nenazýval atletama, jako nenazývám sám sebe atletem. My už se v podstatě snažíme jenom si to fakt jako užít s těma dětskama, když je hezký počasí. Nutno ale podotknout, že veteránský tachovský sedmiboj i pomáhá. Poslední roky se totiž koná na podporu místního hospice svatého Jiří. To nebylo, myslím, úplně ta idea, ale potom, když jsme zjistili, že sem chodí relativně dost lidí, tak jsme si řekli, že hospicu je potřeba pomoct. A tak se snažíme každý rok jim vybrat nějaký peníze. Tak rozhodně si toho velmi ceníme, vážíme a jsme moc rádi, že se tady můžeme prostě zúčastňovat, prezentovat naše služby, vybírat penízky do veřejné sbírky na chod hospice. Co se týče sportovní části VETASu, vítězem 7. ročníku se stal Martin Minich. Z pohledu dobročinnosti vynesla akce jen na dobrovolném startovném pro hospic 8 000 korun. Další finance se získaly v obchůdku s kořením a v pokladně veřejné sbírky. Hospic tak může další dva dny pomáhat lidem. Thank you.